Neříkej to Tomášovi. Bylo chladno a sněživě na ostrově Sodor, ale všichni byli šťastní. Přicházely zimní prázdniny. Tomáš miloval tuto roční dobu. Správci stanic zdobili stanice a děti stavěly sněhuláky. Ale byla jedna věc, kterou neměl Tomáš na zimě rád. Pokaždé bylo hodně sněhu, rychle napadal a zablokoval koleje. A tak Tomáš pracoval celé dny těžce, aby udržel si jízdné tratě. Díky Tomášovi všichni přijížděli včas. Všechny lokomotivy byly velice spokojené. Chtěli poděkovat Tomášovi za jeho těžkou práci. Až byly všechny tratě vyčištěné, Tomáš se velice těšil, až uvidí své kamarády. Stýskalo se mu po nich. Jak přijížděl směrem ke stanici, uviděl vrtulník Herolda, mluvícího s Tobim. Připravovali překvapení, aby poděkovali Tomášovi. Ahoj, učil. Nezapomeň, řekl Herold. Neříkej Tomášovi o překvapení.